Takže vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme aktualizace. Máme tady středu, což znamená jenom aktualizace. Každopádně jsem si chytře neotevřela druhou stránku, takže... Dobrý, už mám stránku s aktualizacema a můžeme na to jít. Každopádně já jsem upřímně myslela, že budou story questy a bohužel asi prostě... Já jsem myslela, že to teda jakoby bude ob dva týdny, že teda jakoby budou story questy a pak mezi tím bude něco a tak. A minule jsme měli koně a teď jsem myslela, že budou teda jako story questy, ale jde o nějaký pavouky a plus je tady ten shopík, jsem chtěla říct, plus jsou tady zase tady ty koně, které tady byly kdysi, jsou to takový ty magický, že ve městě prostě ten kůň vypadá normálně a když jste takhle v přírodě, tak to vypadá, že má nějaký speciální prostě, může vypadat nějak zvláštně. Já upřímně ani nevím, jestli mám tohle duhovýho. Nejsem si upřímně jistá, což je divný, já se kouknu jenom tady na stránky. Šedivý, já ho mám ho, protože toho šedivýho mě se to líbilo, vám sem hodím když tak fotku. Z toho města, jak vypadá jakoby ve městě, tak ten šedivý se mi právě líbil, protože jsem si koupila toho duháčka, doufám, že se nedivím, nemýlím. A potom mám tohohle zlatýho, který je vlastně ve městě takovej, já tomu říkám plečovej, já nejsem koňák, takže nevím správný označení toho, jestli to palomíno, nejsem si úplně jistá, takže tak, což máte to tady, myslím si, že to bude zase jenom na týden, takže to určitě využijte, protože kolik stojí, 600 star coins, není nic tak hrozný, nicméně mně se tamhle ta motýlek se mi moc nelíbí, takže určitě se mi jakoby do toho nechtělo, nicméně, pojďme se teda vrhnout na ty questy, které jsou ohledně těch pavouků. Já nevím, jak se teďko jmenovala. Já se najdu, jak se jmenovala ta... ten pavouček, kterýmu už jsme kdysi pomáhali u toho Alberta. Ano, Alberta. To bylo u toho profesora a ona teďkon má prostě vajíčka a má prostě jako, že budou děti. A že má prostě jako děti a že budou malí pavouci, který se následně zjeví po celém Čorviku. Já nemám ráda pavouky. Fakt jako, že ze srdce je nenávidím, nebo... Ne, prostě nemám ty, mně se to nelíbí, bojím se toho, mě vadí, jak to leze, jak to hýbe se těma nožičkama, tohle já nemusím. Nicméně, kam jim musím, já musím do Moondelič, tady, mám to. A jako, co mě pobavilo, tak na těch stránkách to napíšu jako úplně... Doslovně takhle to napíšu, že pokud dokončíte tyhle ty questy, tak se pavouci objeví po celém Jorviku. Tyhle ty questy jsou prostě, že to není důležitý quest, který by vám potom neotevřel další úkoly. Takže pokud nemáte rádi pavouky a nechcete prostě, aby se vám ukazovali potom Jorviku, tak ten quest nemusíte dokončit, nebo nemusíte ho dělat. A že... You're kidding, right? Takže prostě, když nechceš pavouky, jo, nechceš pavouky všude po Jorviku, tak ty questy nemusíš dělat. Tak a já že, what? I to je strašně takový prostě, jako docela mě to rozesmálo v tu chvíli, jakože, udělali jsme questy, ale jestli nemáš rád pavouky, tak čus, prostě nedělej je. Tak já nevím, mě to prostě v tu chvíli mi to přišlo takový jako vtipný, jakože, ne, já nesnaším ty pašiny, to dobře. Okay. Tak mi to prostě, tady prší. To myslím, že lidi říkali, že tady prší, ale myslím, že nějak v noci, nejsem si jistá. Nicméně je to zvláštní a co jsem tak slyšela, tak by se měli takhle jako víc rád s počasem, že by mělo pršet a takovýhle různý blbůstky, takže to je určitě zajímavý. Nicméně, pojďme se podívat, jak dlouhý ty questy budou a o čem to pořádně tady bude. A jestli teda pak nepřijdou ty lidi, kterým, vydrž tak, který nechtějí tohleto dělat nebo nemají rádi pavouky, tak... Tak, já to přežiju, já je teda udělám. A uvidíme, co to teda udělá. Nicméně, my little princess, jojo, jupi, jsem ráda, že máš radost, že má vajíčka. Jo, aha, ještě taky krásný barevný. No jo, těch ale je. Aha. Sdílím já s ním nadšení. Jupi. Jinak koukám, že místo těch oranžových fleků jsou tady taky kruhy. Tak to vypadá tak zajímavější. Nicméně samozřejmě vím, že se tady dá schovat tady ty blbůstky a tak. Ale i tak mě ta mapa nějak úplně mě to neoslovilo, ty ikonky a tak. Ale dobře. Každýho názor jenom říkám, jak to vidím. Tak takový vojček. No to ne. Proč do roztomilý hry s koňma dají něco tak strašného jako pavouky?
Ne, já fakt pavoučky nemám ráda, nicméně měla jsem spolužačku na základce, která fakt jakože pavouky milovala. Ne, neříkej mi, že se to bude klubat. Ne, já to nechci vidět, jak to roste, ne. Ne, o můj bože, ne. Ne. Okay. To je přesně to, co nemám ráda, jak hejbou těma nohama. Ne, ne. Oni jako z toho udělali strašně roztomilou věc, jakože to má roztomilý očička, jo? Ale mně to prostě roztomilý nepřijde. A asi nikdy mi to nebude připadat to roztomilý, ale to tady jako chodí, nebo jenom stojí? Jenom stojí. Dobře. Dobře. OK. Mhm. Ne, ne. Já ne. Do lajky. Mám radši jiný zvířátka. Já mám zvířátka jakože hodně ráda, ale pavoučci to úplně nebudou. A už jsem chtěla říct, že tohle bylo všechno. Ale ty musíš někam jít, doufám, že... Ne, pardon, já jsem vás nechtěla zajet. Ne, ne, to byl omyl. Excuse me, what the fuck? Kde? Jak jsme od pavouku přišli k tornádu? Co kdyby ta tornáda vzala ty pavouky, aby se jako... Ne, ne, počká, to je blbost. Samozřejmě, když to vezme ty pavouky, vezme to tornádo, tak to tornádo je přinesem po celém Jorviku, že jo? Ne, jo, ne, jak to má ty kusadýlka? No já to říkám, že to tak bude, no tak. Tak tohodle bych se mega lekla. Ne, že je to tornádo, ale že to tornádo odhazuje pavouky všude okolo. Jasně, jo. UV, spinal storm. Okay. Papa, běž hledat svoje děti. Užij si. Ok, tak jo. Dobře. Ale jako musím pochválit, že teda to tornádo nevypadalo zase tak strašně na Sesko. Když si vzpomeneme na jejich oheň, jak vypadá na animovaný. No, takže jo, ale dobře, plně necháme to být. A už najednou neprší. Ok. Najednou neprší, dobře. Já nechci, aby ty pavouci byly všude, no tak. Já, jakýkoliv jiný roztomilý, kamo, třeba ještěrky, to by mi nevadilo, to by bylo prostě úplně skvělý, kdyby to tady klidně lezlo, to mě nevadí. Ještě hady nemusím moc, ale zrovna pavouci, to už mám radši ty hady, než pavouka prostě. Don't talk to me, ok? Kamo, já ti tvoje pavouky nevzala, myslíš, že jsem chtěla, aby to vzalo tornádo, nechtěla. Ne, proč jsem mu řekla, že to můžu najít ty pavouky, já je asi nechci hledat, proč já mu lžu? Já mu nechci lhát, ale nechci být zlá. Ne. Neříkej mi, že tohleto je reputace, že máš běhat po Jorviku a sbírat pavouky. Prosím, řekni mi, že to není tak, jak to vypadá, že to tak je. Come on, prosím, to se nestalo, že ne. Dobře, tak jo. A pro ty, co jako moc nerozumějí nebo neumějí anglicky, tak máme najít 10 pavouků, který evidentně budou nejspíš jako všude okolo tady Čorviku. Jo? A tím si zvedneme reputačku. Jupi! Já nevím, kde můžou být, zeptáme se ho. Green, blue, jasně, zelený, hnědej a modrej. A všichni mají, každý z nich má rád nějakou jinou lokaci. Zelený budou někde v otevřeném prostranství s hodně přírodou a taky blbosti. Hnědý budou mít rádi jako nějaký, jak tam říct, prostě jakože temný místečka a úzký uličky, nebo jakože úzký prostě místečka. Že můžeme najít v jeskyních. Pod stromama. A tak. A modrý, tak ty mají rádi někde blízko vody prostě, jakože u nějakých lakes, jezer a prostě řek a takových blbostí. Dobře. So you won't find any, ok.
Dobrý, a další, že, nebo takhle, že nesnáší zimu, takže naštěstí v dinu nejsou, což mě udělalo radost. Jo, aha, uslyšíme je na nějaký zvuk prostě, takže, okej. Okay. Mhm. Jo, a tady se můžete zeptat, vy můžete najít 100 pavouků, děláš si srandu, tady se můžete zeptat, jakoby kolik jste jich našli. A tady kolik jich ještě zbývá, mě jich zbývá 100. 100 pavoučků. Sounds like fun, I guess. Mám nápad, že bychom to udělali prostřednictvím streamu. Že bych zapla stream a šli bychom hledat pavouky. Celá nadšená. 100 pavoučků. Hele, tady je nějaká voda. Pojďme zkusit na video najít nějakýho pavouka. Ano, pane Vařišku, chápu, že chceš taky s námi hledat pavoučky, protože určitě ty máš velmi rád pavoučky, že jo, pane Vařišku? Pojďme taky basic místo. Řekli, že mají ten zvuk, to pištění, to byl pavouk. Jo, to byl pavouk. Kámo. To je ten hnědej, no. Ten se schovává takhle přesně v těchto těch úzkých blbostech. A takhle u domů. Ještě mi řekni, že to mám v tom, nemám v tom. Ok, dobře. Tak jo. Dobře tedy. Jako byl to hodně, to bylo jak skřípání dveří, ten zvuk. Jakože je to zajímavý asi takhle hledat, ale kdybychom hledali jiný věci, určitě bych měla větší radost. zkusme jít do toho Morlandu, do té jeskyňky. Pojďme se tam po nějakých teda podívat. Přemýšlím, jestli jich najít jakoby těch 10 na to video, ale možná, že bych to nechala na ten stream, a když tak si natočila vždycky nějaký úseky a tak. Z toho celkově. Tak pojď. Pojď, pavoučku. Ty tu určitě někde musíš být. Neříkej mi, že by to nedali... Oh, ne, to byl strašný zvuk, to byly nožičky, že jo. To bylo jasný, že tady budeš pacem. Tak jo. Je to velmi příjemný pro mě hledat pavoučky, opravdu. Ok, v tom případě nevím, jestli teda, když je sbíráme všechny, tak teoreticky by se nemuseli povalovat po celém Jorviku, což je výhoda asi, ne? Tak, já bych to možná už ukončila a zapnu teda stream. Takže potom, co vyjde tady to video, tak můžete očekávat stream tak do hodinky max asi, pokud neusnu. Doufám, že neusnu. Takže jo, udělala bych to takhle, prostě prostřednictvím streamu, pokecáme a tak dále. Takže já vám moc děkuji, že jste se koukali na tohle video. Já doufám, že se vám aktualizace líbily. Mě teda moc ne, ale jakože ne o jejich zpracování, ale to, že hledáme pavoučky. Úplně není pro mě sranda. Takže moc děkuji, že jste se dokoukali až sem. Doufám, že vás aktualizace aspoň trošku bavily. Doufám, že vás uvidím na streamu a zatím. Peace.